Proběhl tento týden dlouho očekávaný summit setkání prezidentů amerického a ruského. Zajímavé bylo, protože ty výstupy nejsou tak jednoznačné, přesně nevíme, o čem mluvili, ale zajímavé může být téma Čína, o kterém se nijak zvlášť nereferuje. Co vy na to, pane Zbořile? Je pravda, že jenom zdánlivě nemáme dostatek informací, ale ty podstatné vlastně máme. Bylo to po delší době, kdy se setkali dva prezidenti spolu, hovořili o vztazích, které jsou v poslední době, nebo v posledních dokonce několika letech napjaté, ale hlavně my víme, že spolu mluvili 4,5 hodiny, když si odmyslíme výkony tlumočníků, tak řekněme, že ten čistý čas byl poloviční. Navíc podle jedné z tiskových konferencí 2 hodiny měly být jakýmsi intimním rozhovorem o světové politice jenom ve dvou. To předpokládám, že je jenom taková metafora, za kterou se skrývá to, že ani americký prezident, ani prezident Ruské federace nechce říct, o čem se bavili a co by nemělo být okamžitě zveřejňováno. To znamená, že šlo o nějaké téma, které nevíme, zda existuje na něm shoda, nebo zda dokonce to nebylo hlavní téma, kvůli kterému k té schůzce došlo. A to téma je to zamlčené, to znamená Čína. A nejenom Čínská lidová republika, ale celý ten čínský začátek toho čínského století, které nemá svoje centrum jenom v kontinentální Číně, ale v různých enklávách čínské politiky, čínské ekonomiky a v poslední době i vojenskou silou podporovaných jednání. Na mě ta cesta Joe Bidena dělala dojem, že šlo buď o cestu, o jakousi spanilou jízdu, při které se americký prezident představoval svým partnerům, nechci říkat ani potenciálním přátelům americké administrativy, a nebo to mohla vlastně být také cesta, kterou se loučil s těmi dosavadními přáteli, nepřáteli. Ono se to tak přesně nedá určit. To vystoupení Joe Bidena bylo zarámováno setkáním G7, vystoupením a jednáním o výbuch jakých strukturálních nebo personálních změnách v severoatlantickém společenství a samozřejmě také i na této úrovni se muselo mluvit o čínské hrozbě nebo o obavách Američanů z toho překotného vývoje ekonomického i politického, který souvisí s tím nastupujícím věkem Číny. Ta interpretace té schůzky je pak samozřejmě taková typická, různorodá. Nikdo si tedy nepoložil otázku, zda se o vztahu k čínské politice jednalo, mimo jiné tedy také, protože by to byla zbytečná otázka, že by ani jedna, ani druhá strana na ní vlastně neodpověděli nebo nechtěli dát odpověď, protože ať už došlo ke shodě nebo neshodě, je to věc, která se odehrává v nejvyšším patře mezinárodních vztahů a není třeba to každému vysvětlovat, zejména ne českým politikům, kteří reagovali na tu schůzku mimořádně zvláštním způsobem. Abychom jim nekřivdili, tak vlastně všichni
všichni bývalí diplomati nebo současní diplomati se vyjadřovali velice opatrně, obezřetně a neřekli toho mnoho nebo dokonce neřekli vůbec nic. Ti ostatní politici, ty zdá se ještě si neuvědomili, zda se jedná o nějaký pohyb vpřed nebo vzad, anebo jenom o nějaký úkrok stranou a typičtí byli členové zahraničně politického výboru poslanecké sněmovny, kde místopředseda tohoto výboru, který tam sedí za stranu Pirátů a je, řekněme, tradičně obhroublý ve svém vyjadřování, mluvil o žvatlání, moskevském žvatlání Vladimíra Putina a chtěl nás přesvědčit, že on tomu postoji americkému nejlépe rozumí a to tak, že jsme pevná hráz proti nepřátelskému východu, ale dokonce i druhý člen tohoto výboru, který tam sedí za ANO 2011 předvedl, že poslanci a samozřejmě také senátoři žijí v jakési zvláštní bublině, kde se ujišťují o svém porozumění, ale pro občany to znamená, nebo může být vysvětlováno také jako nedorozumění anebo vůbec nepochopení americké a ruské zahraniční politiky. O nich platí taky Singerova formule, nemají své přátelé nebo nepřátelé, ale mají jenom své zájmy.